Nedělní oběd s impulzovými. Jity, co jsi to objevila za recept? Na bloku posluchačky Romany Motlové na Skok v kuchyni jsem objevila spoustu dobrých receptů. A dnes vám díky Romaně povíme recept na slaný karamel. Pozor, můžete si vytvořit silnou závislost. Páni, kam bys chtěla takový slaný karamel, prosím tě, nacpat? No tak slaný karamel lze použít na palačinky, do dortů, do koláčů, do zmrzliny, do sušenek, nebo ho zkusit jen tak samotný na lžičku. Tak to pojďme společně vyzkoušet. Potřebovat budete 200 g třtinového cukru, 80 g másla rozpuštěného, 120 ml smetany ke šlehání alespoň 30 a 1 lžička soli. Čím kvalitnější sůl, tím lepší karamel. No a kapka vanilkového extraktu. A tady už je váš výrobní tým. Třtinový cukr dáme do hrnce a na středním plameni zahříváme. K míchání používejte prosím dřevěnou vařečku. Počkáme, až se karamel rozpustí úplně a v tu chvíli přilejeme rozpuštěné máslo a důkladně zapracujeme do karamelu. Trvá to zhruba 3 minutky. Tak a poté přilijeme smetanu ke šlehání a necháme 1 minutu povařit. Nakonec přidáme lžičku soli, kapku vanilky a důkladně promícháme, aby se sůl v karamelu pěkně rozpustila. Aby se nám ten karamel uchoval, nakonec ještě zateplá, jej přelijeme do čistých uzavíratelných sklenic a skladujeme v chladu. Tak a já už mám připravenou vanilkovou zmrzlinu, přidám kopeček šlehačky, přeleju ji slaným karamelem a posypu oříšky. No a pohár pro Honzíka je na světě. Já miluju. Krásnou sladkoslanou neděli vám přejí Jitka Vlková a Honza Daněk.